Až něco mi hlas? Ne, sleduju postup našich, jedou autama, víš, tak jenom abych třeba věděl, odkud to na ně jde. Jinak jsem k dispozici. Jsou na prvních barácích. Je tam tank. Kde? Ivánku, tady dvojka, přepínám. Máte techniku ve dvě. Vypadněte z backlastu. Do města se blíží tank, slyšel jsem dvojko, jo? Bacha Zulu, příjem. Opakuj. Do města se blíží tank, už je ve městě, příjem. Dan Maku potřeba, ať bude řešit, jo? Střílí na nás. A nemáme Zulu. Krátka to bylo. Víš, já to, že ten tank nás tam opraví všechny. Jo, no. Chci stáhnout? Trojko, bacha, tak se blíží na nás. Trojko, dělej, zabij ho! To si snad děláš prdel, ty vole. Jedničko, tak jsme na tom. Hladí Vánek na dvojku, zpráva. Dvojka slyší, přepínám. Jak se na tom, příjem? Dvojka se stáhla na jich, vystřelili jsme raketu po tanku a jsme bez munice, protitankové, přepínám. Rozumím, dvojka se stáhne zpátky k jeepům, jo, příjem. Tank je zničen, přepínám. Negativní, ten tank je tam čeká. Rozumím, a kde je, protože nemáme vizuál a nevíme, ještě na něho nenarazíme. Určitě tank zaparkoval nějak severovýchodně od města Medicolin. Rozumím, takže se máme stáhnout kam, to je tak, přepínám. Potvrzuju a modlit se, že tam jsou nějaké AT prostředky, příjem. Rozumím. Tak break. Jedna zpráva. Jednička právě chytla minomet. Trojka pořád je připravená na tasking, bohužel se nemůžeme přesouvat.